Centrum Černý most je jedním z nejmodernějších obchodních center u nás. Snaží se pomáhat mladým lidem, kteří to v životě neměli jednoduché. Projektem Jdi za svým snem chce usnadnit nový začátek života těm, kteří by jinde šanci nedostali. I'm part of the Follow Your Dream project at Centrum Černý most. Together with the team, our tenants and suppliers, we have prepared a variety of job opportunities for you to start your career at Centrum Černý most. I encourage you to enjoy the day, make friends with your peers, get to know a lot of people from our tenants and the project team, and we'll be in touch for the following activities. 16 let jsem vyrůstala v dětském domově ve Vysoké Peci. Chvíle, kdy jsem se opravdu cítila sama, byla ta, kdy jsem toto zařízení opouštěla. Hledala jsem si nový domov, nové přátelé i zaměstnání. A tak jsem nesmírně vděčná, že se mohu podílet na projektu s názvem Jdi za svým snem, protože ty můžeš začít správně. Od svých 10 let jsem vyrůstal v dětském domově Domino v Plzni. Při odchodu z dětského domova jsem měl štěstí, že jsem měl kolem sebe lidi, kteří mě pomohli. Pokud máš tu šanci, chop se toho a vykroč tou správnou nohou. Tohle je jen část příležitostí, které ti můžeme nabídnout. Některým lidem už se to povedlo, tak proč to neskusit taky?